Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahoj Martin, já tě vítám u e-commerce tipů. Martin je z agentury Besteto a dnes nám přišel porozprávat o čem? Dneska si budeme povídat o nějakých možnostech propagace na Heurece a na Zboží, s tím, že probereme nějaké základní věci, ale pak nějaké pokročilejší záležitosti, které se třeba hodí pro větší značky a podobné věci. Takže začneme asi Heurekou, ta je vlastně rozšířená i na slovenskom, i českom trhu. Co je podle tvojho názoru nejdůležitější na té Heureky pro e-shop? No, v podstatě nejdůležitější je dostat produkty do produktových karet, to znamená napárovat vlastně své produkty k produktům konkurence, abyste měli vlastně nějaký možnost porovnávat produkty, třeba jejich ceny, možnosti nějaký dopravy, takových věcí. A další věcí je nastavení biddingu, který vlastně navazuje na to, že potřebujete nejdřív získat ověřené zákazníky. Po nastavení biddingu vlastně můžete s konkurencí bojovat i cenou za proklik, nejenom svou nabídkou, takže si můžete zobrazovat výš a získat víc návštěvníků, tržeb. To jsou vlastně ty základní věci. Další zajímavou záležitostí je nastavení parametrů. Parametry jsou nějaké vlastnosti produktů, podle kterých se dá filtrovat ty produkty v kategoriích produktů. Můžeme si to vlastně i ukázat, kdy kouknu se na nějaké kategorie, třeba. A ako dostaneme teda svůj produkt do té dané kategorie, jako spárujeme ten produkt? Jo, v podstatě je nějaká specifikace Heureky, která nám říká, jak by měly vypadat různé prvky ve feedu, kdy vlastně popisují třeba název produktu, kategorii, jaká je cena a podobné věci. S tím, že pro Heureku je důležitý hlavně název produktu a kategorie produktů, aby byla správně nastavená podle specifikace. Plus u některých produktů ještě taky důležitý EAN kód, hlavně u módy. Mergado je vlastně nástroj, který se dá využít na toto spárování. Ty to používáš? Ano, určitě. U většiny klientů je v podstatě daleko jednodušší upravovat ty feedy, aby šly naproti té specifikaci pomocí Mergada, protože pokud by klient chtěl upravovat ten feed u sebe, tak na to mnohdy nemá třeba ani nějakou možnost. Další věc je, že mnohdy by do toho musel zasahovat programátor, což může být drahý, pomalý a ne, není to úplně skvělá záležitost. Proces s programátorem na nějakých úpravách. Takže když už máme teda ten produkt spárovaný, tak potřebujeme teda ty parametry, si vravel? Může být. No, možná nejdřív, pokud už máme ověřenou zákazníky, tak bych se zaměřil dřív na nastavení cen za proklik. V podstatě má to větší výsledky než nastavení parametrů obvykle. Ja by som vám možno povedala, že pokiaľ naši diváci nevedia, čo je overené zákazníkmi, tak je to vlastne taký špecifický odznak, ktorý e-shop získa na základe vlastne pozitívnych recenzií a sú na to nejaké kritériá. Na našom blogu nájdete o tom kľudne článok, tak sa môžete naň pozrieť. Dobře. Teďka, když dovolíš, tak bych se koukl třeba na nějaký produkt, jak vlastně vypadá třeba detail produktu. Tady vlastně na Heurece jsme si našli nějakou kategorii, třeba nějaké pračky. Tady máme nějaké produkty. Tak třeba hnedka ten první. S tím, že tady vlastně vidíte nějaké vlastnosti toho produktu, jaký název, jaký má hodnocení a další věci. A teďka tady pod tím jsou vlastně už nabídky. S tím, že tady je nějaká oranžová plocha, ohraničená oranžově, tak to jsou právě výsledky, které se zobrazují na základě nastaveného biddingu. Kde vlastně bez návaznosti na cenu toho produktu, nebo vaši cenu, i když není nejlepší, tak bude na vrchu, protože máte vyšší cenu za proklik než konkurence. A máte ji vůbec nastavenou nějakou jinou než základní. A s tím, že pod tou oranžovou plochou už jsou výsledky, které mají jenom základní cenu za proklik a zobrazují se primárně podle ceny, pak podle dostupnosti, dopravy, kolik mají recenzí, jestli mají ověřené zákazníky, taky tam hraje roli, jestli máte možnost nákupy přes Heureka košík. Jsou takové základní věci, které ovlivňují vlastně to pořadí těch produktů v té kartě. těch, co nejsou, nemají nějaký bidding nastavený. Tak. Teď bych prošel ještě kategorii, kde vlastně ukážeme si ty parametry. S tím, že nějaký parametry se zobrazují automaticky, což typicky bývá cena a výrobce, což vlastně mívá každý produkt, aspoň každý produkt by to měl mít nastaveno, aby vůbec byl napárovaný do karty produktový. Vlastně v té kategorii jsou jenom produkty, které jsou napárované do produktové karty. Pokud nejsou, tak se v té kategorii vůbec nezobrazí. S tím, že tady potom máme na té levé straně další parametry, které už nejsou povinný, to znamená, že každý je nemusí mít. V případě, kdy vy ty parametry máte, tak máte výhodu proti konkurenci, která je nemá, protože vlastně, když si někdo filtruje ty produkty pomocí třeba tady horního plnění, vy to nemáte nastaveno, tak nebo ani ta karta, ani nikdo jiný to nemá nastaveno, kdo má stejný produkt a je v té kartě s váma, tak se tam nevyfiltrujete a máte smůlu. Najednou určitě přijdete o možnost získat další návštěvy a teď by měly vlastně relevantnější, protože už někdo ví víc, co chce, takže už je blíž k nákupu. Tak. To bylo vlastně k tomu spárování, parametrům a biddingu. To jsou vlastně nějaké základní věci. S tím, že u produktů se dají nastavit ještě další takové rozvíjející věci. Když se zase koukneme do nějaké produktové karty, tak vlastně vidíte, že tady jsou ty informace o dopravě, za jak dlouho vlastně můžete to zboží mít u sebe, kde je dobrý mít tohle nastavený správně, aby to odpovídalo skutečnosti. A další věc je, že třeba nastavit si bidding tak, aby do biddingu šly jenom produkty, kterým máte dobrou skladovou dostupnost. Takže v podstatě dává větší smysl bidovat produkty, které jsou skladem, než produkty, které mají dostupnost třeba měsíc nebo i pár týdnů třeba. Ne? A ako ty biduješ pri klientov? Robíš to ručně, alebo používáš nějaký nástroj? Můžete, v podstatě jsou asi takové tři základní možnosti. Můžete použít administraci Heurek, kde se to nastavuje na celou kategorii, vždycky nějaký bidding. Nebo můžete použít Mergado s tím, že to dáte ručně. Obvykle třeba funguje dobře strategie, že si vezmu to nějakou kategorii nebo nějakou značku produktu, tu si rozsekám do nějakých cenových hladin. Řeknu si, že třeba chci bidovat 5 korunou produkty, které mají cenu 500 až 1000. Produkty, které mají v této kategorii cenu 1000 až 2000, tak chci bidovat 7 korunama, protože to má pro mě potom nějaký větší význam. A tak nějak prostě rozsekat a nastavit různé cenové hladiny pro různý bidding. Nebo pokud chcete to dělat ještě na větším levelu, tak můžete použít i nějaký specializovaný nástroj, třeba v Mergadu, to je právě Bidding Fox, který to je vlastně takový automat na nastavení cen za proklik, který se dokáže nějak učit. Takže Bidding Fox vlastně si stahuje informace z Heuréky a následně podle toho, na jaké jste pozici, na jaké pozici je konkurence, upravuje se mu za proklik podle toho, jakou máte nastavenou strategii. A v podstatě funguje to automaticky a vždycky máte jistotu, že jste že se zobrazujete tak, jak chcete podle té strategie. Pokud to může to být ty první 3 místa, nebo to může být třeba na základě podílu nákladu na obratu, abyste dostáhli nějakých třeba 7% nákladu na obrat, nebo podle něčeho jiného. Dalšími vlastně takovými možnostmi, jak se odliší v té produktové kartě, je nastavení nějaké informace navíc. Vlastně do Heureky zasíláte název produktu ve 2 elementech ve feedu. Jeden je product a druhý je product name. S tím, že product name je ten název podle specifikace, název toho produktu čistě jenom. A v elementu product můžete zaslat nějakou informaci navíc. Když třeba máte rozšířenou záruku, tak tam pošlete, tady máme třeba nějakou pračku Electrolux, její model, tak zatím by byla ještě informace záruka třeba 5 let. Takže máte zase nějaké odlišení od té konkurence, která tuto informaci třeba nemá. Tak. To jsou vlastně nějaké všechny takové základní věci, které se dají nastavit. A můžeme se teďka přesunout k těm pokročilejším, které nejsou třeba úplně známý. Tak. Myslím, že první z nich je Product Ads, což je služba, která slouží primárně pro výhradní distributory nebo prostě výrobce přímo nějaký značky. Vlastně může se do ní přihlásit někdo s nějakou značkou, kterou buď to vyrábí, nebo je její distributor u nás. S tím, že funguje to tak, že ta služba má vlastní doménu, funguje na doméně productads.cz asi. Se vlastně můžete registrovat a následně vytvořit nějaký inzeráty, nějaké konkrétní produkty vaší značky, kterou máte v nabídce nebo její výrobce. A jak to vlastně vypadá, v tom ten inzerát může se zobrazovat buď to v kategorii produktů nebo výsledcích vyhledávání, většinou bývá na druhé pozici. Jsme zpátky v kategorii praček, s tím, že tady je zrovna Product Ads. Je to vlastně tady ta druhá pozice, kde je napsáno hit, vlastně jsou tam nějaké štítky, které se dají nastavit. Jeden z nich je třeba hit, myslím, že tam je další možnost třeba akce, takové věci. S tím, že dostanete se, vlastně taká ta produktu se potom dostane na druhou pozici v kategorii, případně na výsledcích hledávání, pokud někdo vyhledává na Heurece třeba pračky nebo pračka, tak se zobrazí taky. Decílit je vlastně do výsledku vyhledávání na základě nějakých klíčových slov, který se zadáte do toho inzerátu. S tím, že ale tento inzerát není přímo na váš e-shop, ale je do produktové karty. To znamená, že asi úplně nedává smysl využít Product Ads, pokud jste normální e-shop, který má spoustu konkurence a ten stejný produkt prodávají ostatní a vy z toho nic nemáte, pokud nejste třeba velký obchodník, který by to prodával všem ostatním. S tím, že potom vlastně ten inzerát vede na tu produktovou kartu a vyplatíte za prokliky na ten inzerát. Ale ještě nemáte jistotu, že ti lidi přijdou na váš e-shop. O Product Ads sme tiež nedávno písali na našom blogu, takže kľudne sa nám to dá pozrieť. A na čo sa pozrieme ďalej? Jo. A další zajímavou věcí může být koutek značky. Zase je to něco, buď to pro toho výrobce nebo výhradního distributora, kde má to několik takových prvků. Je to vlastně balíček služeb, který není úplně levnej, dá se objednat na celý měsíce, s tím, že jeho takový hlavní přínosy jsou za prvé, že si můžete obrandovat stránku značky, kde vlastně stránka značky na Heurece slučuje všechny produkty od dané značky, třídí do nějaké kategorii, slučuje tam všechny recenze, dotazy z poraden a podobné věci. S tím, že obyčejně to vypadá takto, nějaká obyčejná stránka přehledem produktů, tady jsou potom nějaké třídění do kategorií, nějaké jsou recenze, kdo se na to ptal na ty produkty v poradně, všechny ty dotazy tam budou, na všechny produkty té značky. A s tím, že pokud máte koutek značky, platíte si ho, tak to může vypadat daleko hezčej. Můžete si to obrandovat vlastně, přidat tam nějaký videa, doplnit si nějaký výhradní distributory té značky oficiální. To má taky nějaké další výhody. Tak. Ale to je tak spíš takový menší benefit tohoto produktu. Takovým hlavním přínosem, co vnímám já, tak je, že ten váš produkt potom může být na hlavní stránce Heureky. Vlastně tohle pravděpodobně ty tři pozice budou o značek, který mají koupený koutek značky na aktuální období. Takže se zobrazuje vlastně nějaký jeden jejich produkt přímo na hlavní stránce. A další věcí je, že v rámci Heureky můžete mít v rámci tohoto produktu 1 milion zobrazení bannerů jakých svých. To znamená, že Heureka nemusí sloužit úplně ten doklibovací kanál, který je nejbližší tomu nákupu, ale může vlastně vaší značce sloužit i k tomu, že vlastně budete budovat povědomí o vaší značce vůbec. Už jste třeba malá značka nebo vstupujete na český trh, takže to může mít i takovýhle smysl. Nemusíte třeba využít nějaké velké bannerové reklamy v PPCčkách, ale můžete využít třeba i Heureku a podobné věci. Tak, v rámci toho koutku značky jsem zmiňoval nějaký autorizovaný prodejce. Na to se můžeme kouknout, kde vlastně pokud máte buď to koutek značky, tak můžete určit, myslím si, že až 30 nějakých e-shopů, který jsou autorizovanými prodejci. A potom výhoda toho je ta, že v detailu produktu se u těch prodejců zobrazuje další štítek, který odliší od konkurence, a to je autorizovaný prodejce. Vlastně tady to vidíte u těchto 4 všech e-shopů, že jsou autorizovaný prodejce značky AEG. A když se podívám dál, tak tady jsou další e-shopy, které tohle nemají. Takže můžou působit potom méně důvěryhodně, když tam jsou e-shopy, které to mají a které to nemají. To by bylo k autorizovaným prodejci a další záležitostí je partner sekce neboli kategorie na Heurece. Ukážeme si, jak to vypadá. Třeba zase u těch praček by nějaký mohl být. Vlastně tady vidíme, že v kategorii je odkaz na nějaký e-shop, který je partner sekce. Co to znamená? Znamená to, že má v podstatě odkaz přímo z té kategorie těch produktů, ale jsou s tím spojené ještě nějaké další výhody, ale má to i nějaké povinnosti. V podstatě to hlavně znamená to, že musí odpovídat na všechny dotazy, které jsou u produktů v dané kategorii. Ať už je nabízí nebo nenabízí, to je úplně jedno. Pokud je nenabízí, tak si ty informace prostě musí sehnat a odpovědět na ně. Takže dá se povedat, že se oplatí být partnerem sekce iba v případě, že se jedná o nějaký velký e-shop? Nevím, jestli přímo vyplatí. Může být třeba nějaká menší kategorie, být specifická, která se vyplatí menšímu e-shopu. Spíš to vidím tak, že je to o tom, jestli ten e-shop na to má kapacitu. Uh-huh. Máš trebárs ty pod sebou nějakého klienta, který by byl partnerem také sekce? Myslím si, že aktuálně žádného nemám. Uh-huh. Takže nevíš, jak vypadá, že jaký velký zájem o to ty e-shopy mají trebárs? E-shopy o tom měli zájem. Problém teďka trochu v tom, že spousta těch starších sekcí nebo těch větších je už zabraných a úplně tam nedá dostat, pokud je ta sekce zabraná. To znamená, že se asi vyplatí sledovat pravidelně třeba Heureka blog, kde se zmiňují nové sekce, které tvořily. Mm-hmm. A pokud prostě mám sortiment, který do nové kategorie zapadá, tak se o to pokusit získat prostě partnera sekce. Pokud na to mám kapacitu na odpovídání na nějaké dotazy, tak by do toho šel. Takže ten partner sekce je ohraničený nějak časovou, že to dostanu len na půl roka? Přiznám se, že tohle nevím. Mm-hmm. Jak je to vím, že tam je nějaká podmínka, že bys dostanou přednosti, co mají ověřeno zákazníky, ale jaká je tam časový omezení, tak to nevím teďka. A další možností, vlastně, jak zviditelnit sebe, svůj e-shop nebo svou značku, jsou i koupit si nějaký bannery, které se budou zobrazovat třeba v nějaké kategorii. Tady zrovna je to v podstatě podobné, jak u koutku značky, což je vlastně nějaký velký balíček, tak můžete si bannery vlastně koupit i samostatně. Zobrazovat je třeba v nějaké kategorii, která vás zajímá. Tady zrovna vidíme v kategorii pračky, že tady je tady nějaký LG shop, který zobrazuje svůj banner. Je tady několik pozic, pak ještě tady po levé straně pod menu, další pozice a úplně dole by měla být ještě jedna a tady něco úplně jiného. Tak jo, to jsou vlastně takové základní a pokročilejší metody, jak propagovat e-shop nebo značku na Heurece. A pokud Natálka nemá dotazy, tak můžeme přijít na Zboží. Tak prejdeme na Zboží. Takže předpokládám, že tam to bude těž, že třeba začít s tím párovaním produktů. Tam je situace taková složitější. protože párování na zboží není tak jednoduchý a tak pokročilý jako na Heurece. Mm-hmm. Takže... v Mergadě využíváš vlastně feedy pro Zboží.cz pro svých klientů? Ano, zase tam takový základní věci, co tam budu dělat, tak to je klasicky snažit se o to, aby ty produkty byly podle specifikace zboží. Primárně jde o kategorii, název produktu, případně nějaké další věci u některých typů produktů, ale stejně potom nemáte úplně jistotu, že to zboží bude spárovaný, což je jakoby výhoda Heureky v tomhle, že je jednodušší párovat pomocí třeba Mergada nebo nějakého nástroje na Heurece než na zboží. Protože zboží v podstatě jistotu máte jenom pokud použijete ten interní nástroj pro párování na zboží, ale s tím se pracuje dost pomalu, je to taková spíš ruční práce. A v Mergadě například nepomůže našipkávač kategorii? Jasně, ty kategorie tam můžeš doplnit, ale přesto se ti ten produkt nespáruje. Z nějakých důvodů. Třeba tam jsou trochu jiný názvy, nebo něco takového. A není to tak úplně jednoduché. Prostě. Každopádně je určitě dobrý mít kategorie podle specifikace, což jako jednoduše zvládneš v Mergadu, ale ani to ti potom nezaručí úplně to, že se ten produkt spáruje. Není to jak na Heurece, že prostě máš v administraci napsaný, tyhle produkty jsou nespárované, protože mají špatnou kategorii, tyhle, protože mají špatný název, to tam prostě není. Máš tam hlavně k dispozici párovací nástroj, kde můžeš prostě po jednom zkoušet vyhledat produkt, který máš napárovaný a napárovat potom k produktu, který by měl odpovídat tomu té nabídce. Tak. Koukneme se na nějaké kategorie, tady na zboží, nebo nějakou připravenou, tady zase třeba ty práčky zkusíme. Koukneme se, na to vypadají ty produktové karty a taky se koukne na parametry zase, které tam jsou. Tak. Tady vlastně mám tu kategorii praček, jsou tady zase nějaké produktové karty, tady vidíme zase, kolik je tam produktů v produktové kartě a po levé straně vidíme nějaké parametry. S tím, že zase jako na Heurece jsou tady nějaký základní potřeba výrobce, které tam bývají automaticky a pak tady jsou nějaké pokročilejší, které zase buď to máte nebo nemáte a potom podle toho se filtrujete nebo nefiltrujete a získáváte nebo nezískáváte zákazníky, které jsou blíž nákupu. Tak a teďka nějaký produkt. Tak, zase podobně jako na Heurece, máte tady nějaký obrázek produktu, název, popisek a pod tím jsou ty nějaké nabídky. S tím, že zase tady máte oranžově ohraničený nebo červeně, nevím, ty nabídky, které platí nějak, no, vyhráli aukci a dostali se mezi ty tři nejvýš, které jsou nejvíc vidět. A pod nima máte až kousek níž ty nabídky, které jsou řazené primárně podle ceny. S tím, že tady vlastně do těch informací se dají zase propsat informace o skladovosti, o dopravě zdarma, případně o slavním odběru zdarma. Tady máte dokonce nějaký jídenní místa. S tím, že ta doprava zdarma se dělá trochu jinak než na Heurece, kde vlastně na zboží do feedu je potřeba připsat element extra message, který jdou použít až 2 najednou. Můžete mít právě třeba informace o dopravě zdarma nebo o osobním odběru zdarma, případně ještě nějaké další věci. Ty si můžete najít ve specifikaci zboží feedu, kde je popsáno, co tam všechno může být, co tam nemůže být. Tak. Zajímavostí zboží je, že oproti Heureka má jenom jednu cenu za proklik se nastavuje. To je jenom v případě, pokud máte ověřené zákazníky a jste napárovaní do produktu té karty, tak pokud máte dostatečně vysokou cenu za proklik, tak se dostanete do toho oranžového pole nahoře. To je vlastně jediná možnost, kde můžete bidovat něco navíc. Oproti zboží, zboží oproti tomu má 2 nastavení biddingu, jedno je v těch produktových kartách, přesně jako, podobně jako na Heurece, kde vlastně zase pokud máte tu cenu za nabídování na produktové kartě vyšší než konkurence, tak se dostanete do těch prvních, do toho oranžového boxu. Ale existuje tady ještě druhá možnost, a to je bídování ve full text vyhledávání. To znamená, že když tady vyhledáme třeba feratová sada. Tak se nám nefiltrují produkty, protože pod tímto názvem zboží nezná žádný produkt, který by měl kartu, ale budou tady nějaký výpis produktů, který to dohledají. Už to není produktová karta a prokliknete se z toho rovnou na e-shop. V podstatě, pokud by bylo víc produktů než tyhle dva, tak se budou řadit podle toho, jakou máte cenu za proklik plus ještě nějakých dalších věcí. Takže má smysl řešit i u zboží tu cenu za proklik ve vyhledávání. Částečně to tím, že se na zboží už páruje, tak je méně produktů napárovaných, to znamená, že se tam víc využívá to vyhledávání. Takže toto vlastně funguje podobně, jako když na Google zadám nějaký výraz a hledám ho. Tak tu se tiež zobrazují jako keby věci, které jsou tomu nejvíc přiblížené. Podle textu, co má v názvu a v descriptionu primárně. Takže pokud třeba víte, že máte inspirované produkty a chcete se zobrazovat nějaký klíčový slovo, nějaký vyhledávací dotaz, který a nezobrazujete se tam, tak pravděpodobně nemáte tenhle výraz obsažený v descriptionu nebo v tom popisku. Že pokud tam se zobrazovat, tak má asi smysl doplnit do toho textu nějakýho descriptionu třeba výraz, na který se chcete zobrazovat. Tak, na čo se poznáme? Zajímavá ještě věc, ta druhá, jsem chtěl říct, takže oproti produktové kartě se tady zobrazují víc informací o třeba těch extra messages nebo o dostupnosti. Dostupnost byla i na produktové kartě, ale oproti produktové kartě se tady v tom vyhledávání můžu zobrazovat i dvě extra messages. To znamená, že třeba pokud byste měli osobní odběr zdarma a ještě osobní a dopravu zdarma, tak se tady zobrazí obě dvě ty věci. Takže zrovna není vidět, ale tak je to taková zajímavost. Tak. To je bylo k tomu biddingu. V podstatě taková trochu pokročilejší věc, zase podobně jako má Heureka nějakou stránku, která slučuje značky, tak podobnou věc má i zboží. S tím, že pokud to chcete aktivovat, tak musíte napsat na podporu zboží a dodat nějaké informace, které vám prostě řeknou, co potřebuji dodat k tomu, aby ta stránka šla vytvořit. A potom vlastně budete mít nějakou speciální stránku, na které se budou slučovat všechny produkty vaší značky. Budou se třeba nějak třídit podle kategorií. Tady vlastně vidíte, že má nějaký popisek, můžete tam dát nějaký popisek vaší značky, třeba o jejich historii, tady zrovna je u AEG. A pak tady člověk může filtrovat produkty jenom podle vaší značky. Třeba chceme jenom pečící trouby AEG, tak uvidíme jenom pečící trouby AEG. A můžeme se dostat do produktových karet těch vašich produktů. A je například toto něco, co ty robíš pro svých klientů, že napíšeš teda na podporu zboží, že chceš, aby to tam bylo? Jo, můžeme to řešit. V podstatě primárně neřešíme to u každého klienta, protože každý klient není přímo nějaká značka. Spíš to jsou e-shopy, ale pokud máme klienta, který má nějakou značku, je to třeba výrobce něčeho nebo vyloženě oficiální distributor, tak má smysl, je to taková jedna věc, s kterou můžeme řešit navíc oproti těm běžným věcem. Tak to je vlastně všechno, co jsem měl ke zboží. Na zboží to těch možností méně než na Heurece, ale taky tam jsou. Tak já ti děkujem a budeme se těšit na budouce. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.